jsem teda hrozně zvědavá, jak se do mě pustíš. To bude hrozně romantický, nejdřív pračka, potom já. Jakmile odejdeš, tak přijde jiná nejhezčí holka. A já už tam ani nebudu. Na rozdíl ode mě, Ondřej velmi oceňuje to, že žijeme ve společnosti, ve které pivo není považováno za alkohol, ale za zázrak. To bude možná stejně tak romantický jako naše poslední číslo, nebo spíš pokus o číslo. A může se tak s požehnáním všech Čechů řídit do propasti bez ohledu na to, co všechno strhne sebou. Hlavní je táhnout za jeden pro vás. Že seš borec, nemusíš už na sebe hrát. Trapný chvíle nejsou s tím, kdo tě má rád. Tak a všichni vypadněte, vole, jsou 4 ráno, vole, já se potřebuji vychrápat, vole, já nemám kurva jenom jednu práci, vole, takže všichni pičo se zbavte a vypadněte domů, vole, teď!